Hledáte zahradu s dílnou a garáží? Tak přesně takovou vám mohu nabídnout v Hradišku u Sadské. Pojďme se podívat. Zahrada o celkové výměře 642 metrů čtverečních s rozestavěnou stavbou, kde je část již postavena a slouží jako dílna s garáží. Stavba je napojena na elektřinu, kanalizaci a vodu ze studně a je zde schovaná i koupelna se sprchovým koutem a toaletou. Není nad pořádný relax v blízkosti Kerských lesů a nedalekého koupaliště v Sadské. Svačina! Jo, už jdu. Ty jo, to jste mi nic nenechali? Ne. Jestli se vám zahrada líbila, zavolejte mi a domluvíme se na schůzce.